Já vás zdravím, přátelé. Momentálně se nacházíme v obci Těšany, která je vzdálená pouhých 20 minut od jihu Brna. No a dneska tady pro vás připravuju dům 6+1, na který se půjdeme mrknout. Dneska tady je dohromady 5 lidí. Profesionální kameraman, profesionální fotograf, člověk, který nám dělá 3D nemovitosti, moje maličkost a dneska tady máme inspektora nemovitosti. Pokud hledáte něco podobného a chtěli byste více informací, napište mi, zavolejte, protože za pár týdnů už bude tahle novinka v nabídce. Dnes se nacházím v rodinném domě nedaleko Brna. Ten se připravuje k prodeji. Aby prezentace byla co nejlepší, musí být její součástí i perfektní fotky. I když nám dnes počasí nepřeje a je zataženo, tak s dobrou technikou lze docílit toho, že fotky budou světlé a pěkné a poutavé. Základem mého vybavení je samozřejmě profesionální fotoaparát, širokou údí objektiv, který nesmí chybět, a stativ. Focením na nemovitosti to ale nekončí, protože následuje postprodukce, která trvá i několik hodin. Tahle krabička to je Matterport. A díky 6 kamer, která snímá obraz nahoře, dole a před sebou, a LiDARu, který snímá prostor, vytváří 3D sken, který umožní vám procházet domem, jako kdybyste v něm opravdu byli na prohlídce. Jsem inspektor nemovitostí. Přišel jsem dneska zkontrolovat tady ten krásný domek, který je za mnou, a chtěl bych z něho vytvořit nějaký protokol, který bude jasně a transparentně vypovídat o tom, v jakém je tento domeček stavu a v jaké kondici. Aby potenciální kupující věděli, do čeho jdou. Natočit video z rodinného domu takovýchto rozměrů zabere plus minus půl dne. A následná postprodukce takového videa trvá další 10 až 15 hodin, kdy hledáme tu správnou hudbu, přijdíme záběry a dáváme to celé dohromady tak, aby to video bylo co nejlepší a aby to video bylo svěží a lidé se na něho rádi koukali a aby nebylo mdlé, jak dnešní počasí, které úplně vyšlo.